Strana 32, cvičení 2: Přečteme si zadání, vyřešte slovní úlohy, výsledek vyjádřete desetinným číslem i zlomkem. Takže pozor, výsledek potom, když bude v desetiném čísle zapsán, tak ho napíšeme ještě zlomkem a obráceně. Tak, společně se pustíme do úlohy A. Maminka koupila jeden a tři čtvrtě kilogramu jablek, děti půl kilogramu snědly. Kolik jablek zbylo? No, spíš kolik kilogramů jablek zbylo. Nevím, jaký počet. Tak, podíváme se na to ještě jedno. Jeden a tři čtvrtě kilogramu koupila, snědli, to je odčítání, půl kilogramu. Takže teďka jsem si to napsal ve zlomku, takže to jako zlomek vypočítám. Uh, tak, kolik je jedna tři čtvrtě kilogramu. Jedna jsou čtyři čtvrtiny. Takže to je sedm čtvrtin. Kilogramů, mínus, ale pozor, polovina na čtvrtiny, to jsou dvě čtvrtiny kilogramů, takže 7 bez, bez dvou rovná se 5. Museli jsme to mít na stejném jmenovateli, čili čtvrtiny kilogramů, takže 5 čtvrtin kilogramů, to ještě můžu zapsat jako jedna a jedna čtvrtina kilogramu a když to zapíši desetinným číslem, tak to je 1,25 kilogramů. Tak, podíváme se. Ano, a tady je i výpočet jenom desetinnými čísly. Já jsem převedl až ten výsledek. Bezva, máme to tak. Tak, a vy se pustíte do bečka do C. Buď si vyberete, nebo vypočítáte oboje, v každém případě si přerušte video a dejte se do práce. Máme? Tak, fajn. Tak se podíváme na Bčko, na slovní úlohu. B. Maminka potřebovala na pečení 1,25 kg mouky. V obchodě prodávali pouze kilová balení. Kolik kilogramů mouky musela maminka koupit a kolik kilogramů jí zbylo. Tak předtím jsem to tady počítal ve zlomkách, takže teďka si to nechám v desetinných číslech a výsledek převedu. Tak, 1,25 kilogramů. No, kilová balení, tohle je víc, jak 1 kilogram. Takže, když tohle to potřebujeme, potřebujeme 2 kilogramy čili dvě balení, koupí maminka. No a teď z toho spotřebuje 1,25 kg, setin kilogramů, takže nám zbude 0,75 setin kilogramů. Velice rychlý výpočet, což je 3 čtvrtiny kilogramů. Jo, takže potřebovala dvě balení, dvakrát kilo, a tohle jí zbylo. Celá jednoduché, máte to také? Tak jo, výborně, tady jsou i výpočty, i s porovnáním, jak v desetinných číslech zapsány, tak ve zlomcích. Tak a podíváme se na to C. V obchodě jsme koupili 2,75 kg brambor dvě a jedna polovina kilogramu brambor jsme již snědli. Kolik brambor nám zbylo? No zase ne kolik brambor, ale asi kolik kilogramů brambor. Tak, nevíme kolik do kilogramů jich tam bylo na počet kusů. No a v čem to budeme počítat? Já bych to raději počítal v desetinných číslech. Takže 2,75 kilogramů minus a Tohle je 2,5, a a aby se mi to dobře počítalo, 2,50 celé kilogramů. No a vidím, že mi to vychází 0,25 kg, což je jedna čtvrtina kilogramů. Vy jste to klidně mohli počítat ve zlomcích. Podíváme se na to, to by vypadalo takhle. No, tady tohle ne, nebude jen tak lehký výpočet. Tak, všechny tři slovní úlohy zkontrolované. Máte je taky tak? Tak, to jsem rád.